Oh, málem jsem tě neviděl. Zdar všichni, jak se máte, jak se vede. Věřili byste tomu, že už je to rok, co jsem na tenhle ten kanál nenatočil žádný video. Fakt je to rok od toho, co jsem udělal poslední video na tenhle ten kanál. A musím říct, že se od té doby hrozně moc změnilo, jak v tom osobním životě, tak i v práci. Musím říct, že v té době jsem si připadal lehce vyhořelej, opravdu jsem neměl chuť nic stříhat, nic dělat. Byla toho hromada tuna v práci, fakt toho bylo nemístně moc. A hele, jedna z těch změn přichází zrovna teďka. Kocoure, pozdrav. Macku, koco... Leze mi do baťohu, jako již tradičně. Takže, událo se toho opravdu hodně, hodně se toho změnilo. Já ale teďka opravdu pospíchám do studia, potřebuji natočit nějaký věci, protože deadliney a tak dále. Já vím, že jsem říkal, že jsem byl vyhořelý, že toho byla tuna. Teďka je toho taky hodně, ale je toho hodně příjemně. Je toho akorát nemám toho po hlavu, takže... Uvidíme, jak tohle video bude celý probíhat. Rád bych řekl, že tohle je točený na DJI Osmo Pocket 3, takže zároveň je to takový testík. Možná si udělám takovou vsuvku do videa, odkážu sem na tenhle ten svůj kanál během recenze nebo něco podobného. Každopádně vítejte zpátky, mám připravených několik různých námětů a různých nápadů na videa, takže to bude hodně na tomhle kanále. Chtěl bych začít opět plus minus třeba videjko týdně, uvidíme, jak to půjde dál, uvidíme, kam se zaměřím, nějaký nápady už mám, každopádně pokud byste vy měli nějaký nápad, tak chtěl bych se něco podíval, na co by vás zajímal názor, nebo víte, že můžu půjčit nějaké věci z práce a vyzkoušete tady na tomhle kanále a podobně, tak neváhejte, pište do komentářů, každopádně moc rád vás všechny vidím. Máme v kuchyni nejlepší světlo, ale mám za sebou hrozný bordel, takže omluvte, dneska se bude uklízet. Co se stalo na ten rok jako v mém osobním životě, asi nejpodstatnějšího je to, že už toho nemám tolik. Rozhodl jsem se přejít do Alzy na hlavní pracovní poměr, takže jsem po první životě zaměstnanec, nejsem podnikatel. A je to příjemná úleva. Přišel jsem o nějaký peníze možná trošku, protože nedělám toho tolik i bokem, nějaký projekty bokem jsem odřízl a tak dále, takže striktně už jsem teďka fakt zaměstnanec, ale je to velice příjemná psychická úleva. Já vím, že tady budou určitě nějaký lidi, co budou říkat, ta dnešní máš nic nevydrží a podobně. Ale já byl fakt kousek podle mě od vyhoření. Bylo toho hrozně moc, ty tři kanály máme pořád, na kterých bychom měli natáčet, ten gaming tolik nefrčí, jak bychom chtěli, dáváme věci na lifestyle a podobně. Ten Alzatech je hlavní program. Každopádně fakt jsem jako neměl chuť de facto na nic, každou chvíli prostě z deadline do deadline a podobně. To se změnilo, to je jako můj největší osobní pokrok. Za ten rok jsem nezubnul nic, přibral jsem 5 kilo, což si myslím, že je docela úspěch na to, že je to rok a mohlo se stát mnohem hůř, nicméně jsem zase zpátky v kole, už nějaký druhý, třetí týden držím příjemnou dietu, jsem s tím spokojený, že hodně vitamínů, zeleniny, ovoce a tak dále a chtěl bych zase nějakých těch 30-40 kg schodit do dalšího roku, abych byl trošku žestší doplavek, že jo? A jedna z těch změn se tady někde potuluje. Kocole, macíčku! Kde seš? Chvilečku, pojď se představit, pojď se. Tohle je macek. Tohle je kocourek macíček. Co čumíš? Tohle je ruský modrý kocour. My mu říkáme macek. Jmenoval se Max, pak Alex. Očuchej to pořádně, to očuchej tu kameru. No. A nám to přišlo takový neúplně uchvatný to jméno. A no, jasně. A vzhledem k tomu, že je macatej a obrovský, tak ano, ano, opři se do toho gimbalu a... Těčeš, vzhledem k tomu, že to jméno úplně jako nerezemblovalo to, jaké je, tak jsme mu začali říkat Macek, slyší na kocoura, je úžasný. Můžu to přetočit? Jo, můžu. Jen se podrbkej. Ty jsi ale pěkný kocoureček, že jo? Ty jsi ale pěkný zvířátko. To je ta druhá nejpodstatnější změna. Já psychicky jsem úplně krásně vyladěný, psychicky jsem hrozně spokojený člověk. Je toho sice dost, ale je toho příjemně dost. V tuto chvíli to ale víceméně úplně normální, protože před Vánocema a to bývá vždycky hrozně moc věcí. A jak už jsem říkal, teď se potřebuji zbalit, přesunout se do studia a tam si dopovíme zbytek. Klasika, že jo, dorazím sem, studio najednou plný, když má plný být až někdy za hodinu. To, že má být za hodinu plný, mi vůbec nedošlo, takže já potřebuji odobat dvě videa. Dvě určitě nestihnu, jednou udělám teďka, plus minus 20 minut na to potřebuji víc, asi ne, to asi stihnu. A zbytek se vezmu domů a odkecám to doma, protože mám ještě čas, než mám odpoledne nějakou schůzku.
A jo, to asi stíhám, to asi stíhám. To není podstatný. Podstatný je to, co se ještě stalo za ten rok. Takže to bylo moje vyhoření, moje nadváha, můj kocour, stěhování, tohle to bych nechtěl řešit takhle jako osobně, to je taky jako osobnější, a, nebo jako do videa je to osobnější, ale poslední věc, to je podstatná, tak máme střihače. To je za mě to nejzásadnější, protože teďka už nemusím, po tom, co přejdu domů, tak já většinou jako strávím nějaký čas s manželkou, že jo, nějakých prostě pár hodin, potom ona jde spát někdy okolo 9:30, protože stává hrozně brzo. A od té 9:30 většinou třeba do 1 do rána jsme ještě většinou všichni stříhali ty svoje videa. A teď máme na plný úvazek střihače, Míla, je úžasný, je skvělý, stříhá parádně, vlastně už je to nějaký, já nevím, 2 měsíce plus minus, asi něco přes, co stříhá, podle mě se to propsalo do té kvality videí, ale propsalo se to i do toho, že já si můžu odpoledne sednout a nemusím pracovat, což mi nedošlo, že je vlastně jako naprosto běžný a je to hrozně příjemný, je to hrozně fajn a proto mám i víc jako elán se pustit do těch vlastních videí, protože jsem nestříhal už tak dobře 1-2 měsíce, jasně byl tam nějaký 1-2 vedlejšáky, co jsem dostříhával, nějaký zbytky, ale nebylo to nic z toho jako mýho kreativního, takže jak jsem říkal, mám spoustu nápadů, co bych chtěl udělat. Chtěl bych točit video týdně, plus minus teďka na začátek. A určitě mi napište, já tady koukám na to Osmo Pocket, vypadá to fantasticky. Já jsem z té kamerky hrozně nadšený, že to mě teda, že nemám výkonnější paměťovku, protože musel jsem stáhnout rozlišení na 27K na 30, protože je to jako pomalá paměťovka, takže nezvládne to 4K, a se koupím nějakou výkonnější. Ale ta věc zvládá všechno, je krásně udělaná, uspůsobená na ty nové sociální sítě a tak dále. Takže, no, mohli bychom udělat i video na Osmo Pocket 3, ne? Zajímalo by vás to? Každopádně, ode mě to všechno, já si jdu připravit nějaký scénář, protože potřebuji odkecat jeden noťás, a pak se zabalím, pojedu domů a uvidím, že bych tohleto sestříhal už na tenhle ten týden a možná natočit něco k sobě na kanál, ještě další od zásobičky a tak dále. Každopádně jsem hrozně rád, že jsem zpátky, doufám, že budu zpátky mnohem déle než kdykoliv v posledních pár letech, protože teď fakt na to mám i jako náladu a mám chuť to udělat, mám fakt jako spoustu nápadů a tak dále, takže nebude to o tom, že budu někdy ležet v noci a vymýšlet blbosti, co bych jako měl natočit, ale o tom, že fakt jako mám nějakou zásobu toho, co bych chtěl dodělat a tak dále a tak dále. Takže ode mě to teďka všechno, já jdu dodělat to video, mějte se krásně a zase někdy, zatím, ahoj, ahoj.